Výměna motoru v roletě. K tomuto úkonu budete potřebovat akušroubovák se sadou bitů, nový motor a prodloužený plastový imbusový klíč. Začněte odšroubováním šroubků držících servisní klapku rolety. Dávejte pozor, aby vám servisní klapka nespadla na zem a nepoškodila se. Pokud roleta již není stažena v dolní úvrati, tak s ní nyní sjeďte dolů. Na straně hřídele jsou dva křížové šroubky, které drží spojku hřídele s kastlíkem rolety. Odšroubujte tyto šroubky a zasuňte spojku do hřídele. Rozpojte spojky hřídele s pancířem. Odvrtejte nýt na jedné straně kastlíku rolety a vytáhněte podložku pro montáž servisní klapky. Vysuňte hřídel z kastlíku rolety a odpojte motor. Zasuňte nový motor do spojky a vraťte do kastlíku rolety. Nýtovacími kleštěmi vraťte podložku pro montáž servisní klapky. Přišroubujte zpět i dva šroubky držící spojku hřídele s kastlíkem rolety. Spojte spojky pancíře s hřídelí. Nastavte horní úvrať otáčením seřizovacího segmentu. Nastavte horní úvrať tak, aby se pancíř zastavil 2 až 3 cm před dorazem. Nastavte také spodní úvrať otáčením seřizovacího segmentu. Dávejte pozor, aby se vám roleta nepřetáčela a nelámala tak spojky hřídele s pancířem. Když máte vše správně nastavené a zkontrolované, nasaďte zpět servisní klapku a přišroubujte ji. Výměna motoru v roletě je hotová. Gratulujeme!